Je tu další pátek a s ním i další nášup novinek ze světa technologií. Dneska nás čeká Xiaomi s ohebným displejem, nové AirPody, anebo také pár informací o chystaném Samsungu Galaxy Note 20. Na trh s ohebnými telefony se chystá podle všeho i Xiaomi. Čínský výrobce hodlá navázat na nečekaný úspěch, který slavil model Z Flip od Samsungu, a taktéž plánuje představit svůj vlastní ohebný V-čkový smartphone. Xiaomi tak údajně už požádalo o dodávku těch stejných ohebných panelů, které jsou u Z Flipa. Dokonce i pant jako takový by měl být dost podobný a taktéž tedy umožní displej zůstat otevřený rovnou v několika různých úhlech. Ostatní parametry tohoto telefonu zatím nejsou známy, ale zdá se, že bychom se ho mohli dočkat už na přelomu roku 2020 a 2021. Motorola nedávno představila svou vlajkovou loď pro rok 2020, a to konkrétně model Edge Plus. Ten má vrátit značku zpět mezi ty nejlepší a podle papírových údajů a vzhledu jako takového to vypadá, že by se to klidně mohlo i podařit. Edge Plus je totiž špičkově vybavený smartphone ve všech ohledech. V elegantním skleněném těle TPE 8 jádro Snapdragon 865 doplněné o 12GB ramku a 256GB úložiště. Přední část stroje zdobí Full HD Plus AMOLED o velikosti 6,7 palců s 90Hz obnovací frekvencí a integrovanou čtečkou otisků prstů. V průstřelu sedí 25MP selfie kamerka. Krasojízda pokračuje i na zádech, kde najdeme fotomodul se 4 čočkami v čele se 108MP objektivem. Telefon bude umět natáčet videa až v 6K rozlišení. Potěší také 5000 baterie a 15W rychlo i bezdrátové nabíjení. Navíc nechybí ani reverzní nabíjení. Dále zde najdeme Bluetooth 5.1, stereo reproduktory a samozřejmě také desítkový Android v téměř čisté podobě. Motorola Edge Plus by se u nás měla objevit už někdy v květnu a sebevědomá cena se bude pohybovat okolo 1199 eur, čili nějakých 32 tisíc korun. Vlajková řada Galaxy S20 je venku a Samsung se už tak připravuje na přelom léta a podzimu, tedy na období, kdy by měly být představeny další dva giganti, a to Galaxy Fold 2 a hlavně také Galaxy Note 20. No a právě možná podoba nového Note nedávno nedopatřením unikla na net, kdy se objevila na oficiálním webu u jedné z nabídek. Na snímku tak mezi modely Galaxy S10 Plus a S20 můžeme vidět tajemný stroj s ostrými hranami, bez power buttonu a hlavně také bez otvoru pro selfie kamerku. Podle obrázku se tak zdá, že se už letos dočkáme již několik let spekulované selfie kamerky schované přímo pod displejem. S něčím podobným jsme se zatím setkávali spíše jen u prototypů, ale u masově prodávaného telefonu jsme nic podobného zatím neviděli. Tomu by ale mohl být konec a už někdy v srpnu nebo v září bychom mohli tuto přelomovou technologii poprvé spatřit u hotového smartphonu. Není to tak dávno, co Apple představil AirPods Pro a na povrch se už dostávají dohady a spekulace o chystané třetí generaci. Ta měla být údajně představena už na březnové tiskové konferenci, ovšem kvůli pandemii od toho nakonec Apple upustil. Druhý pokus by tedy mohl proběhnout už na květnovém eventu. Údajně má jít o jakousi odlehčenou verzi pročkových AirPodů, takže vzhled má zůstat prakticky stejný, ovšem tu má chybět aktivní potlačení šumu. Sluchátka tak budou o něco levnější a očekává se cena něco okolo mezi 4 až 5 tisíci korunami. No uvidíme, kolik je na tom všem pravdy. A nakonec jedna hořkosladká zpráva. Po mobilním veletrhu MWC, herní události roku E3 nebo třeba i Comic-Conu byl podle očekávání zrušen i berlínský technologický veletrh IFA 2020. Důvody jsou více než zřejmé.
Veletrh, na který poslední roky pravidelně jezdíme i my, se tedy ve své klasické podobě letos bohužel konat nebude. Přesto to ale organizátoři nezabalí úplně a plánují část programu uskutečnit. Ovšem, jak a kdy, to se zatím neví. Momentální spekulace tak naznačují, že by se vybrané části mohly uspořádat prostě a jednoduše online, tedy tak, jak jsme v posledních týdnech zvyklí. Zdá se tedy, že všechny veletrhy, festivaly a konference budeme po zbytek roku navštěvovat maximálně tak prostřednictvím internetu z pohodlí našeho domova.